jsou oficiální výstavní síně, jsou oficiální zahájení výstav, ale ne každému je umožněno nahlédnout vždycky do toho zákulisí nebo třeba do toho dlouhého období, kdy vlastně dochází k tomu tvůrčímu procesu, budeme říkat tvůrčímu procesu. Nicméně Davida Sále bych se zeptal na věc první. Řemeslo umělecký kovář a pak je tam někde ta hrana už také toho povýšení asi od nějakých běžných přání zákazníka na nějakou tu branku do zahrádky, třeba k tomu všemu, co vidíme kolem sebe, k té figurální tvorbě anebo té volné tvorbě vůbec. No já nevím, co bych tomu řekl. Samozřejmě dělám jako všechno, ploty, brány, protože to mě živí a to, co vidíte tady, tak to je opravdu jako volná tvorba. Dělám výstavy z toho. No, je to poněkud skromná odpověď, ale abych se přesto zeptal na takovou tu hranu, tam je asi nějaký chtění toho víc od toho běžný, od té běžný kovářský produkce k tomu umění. No tak já v podstatě, co navrhuju, je tu ty klasické věci, jako jsou, já nevím, ploty a mříže a takový, tak se mi tam stejně objevuje vždycky ta figurální plastika v tom, nebo téměř vždycky. No, ale především se zabývám teda výrobou nábytku, navrhováním a výrobou nábytku a je to většinou kombinovaný se dřevem. No, ta kombinace materiálu dneska je třeba mnohdy odvážnou věcí, dřevokov, to je vůbec trošičku v odvaze. Já bych se spíš možná zeptal tady na ty motivy částečně nebo mnohdy celkově církevní, tak tam je to pojetí dost odvážný. No, to je, no. Není tady nějaký strach z církevních otců nebo vůbec z názoru veřejnosti? No, v podstatě tady ty věci, co jsou za mnou, třeba tam to je papež Pius XII, který vlastně uzavřel konkordát s Hitlerem a v podstatě je to prostě vyjádření toho, že vlastně nemám rád veškerý organizace, no, to už tu církev, jo. No, tak na tuhle půdu se radši moc pouštět nebudeme a vrátíme se k tomu materiálu a asi možná na samý začátek. Takže kdy uzrálo to rozhodnutí vůbec se vydat cestou toho řemesla kovářského? No, hrozně brzo. Už někde v páté třídě. V páté třídě, no tak já jsem se už několikrát podíval na postavu. Člověk nepříliš subtilní, kovář, to je vždycky taková ta představa, chlap jako hora, velký kladivo, rozářená výheň. Tak jaký ty začátky byly? Jak to bylo třeba i s tou sílou? No, to vůbec není o síle. To je vůbec ne. Je to o grifech. Navíc se už trošku teď snažím se tomu jako vyhýbat těžký práci. On se taky nechce. No tak my tady kolem sebe vidíme dost takových těch minimalistických prvků právě v těch plastikách. Možná by stálo za zmínku, já jsem nahlídnul do vedlejšího ateliéru, tam už jsou i nějaký počítačový zpracování nebo vizualizace, ta doba pokročila, takže tohodle využíváte dneska jak? Jako počítačů? No především k prezentaci, jako jinak si všechny návrhy si kreslím ručně a pak to teda jenom graficky upravím v tom počítači, že tam dám hlavičku a razítko a takový, ale jinak všechno ručně. No a teď já jsem tady zaslech takovou část rozhovoru dneska a to je vůbec jako záležitost trendu nebo otázky vzdělání a školství, řemeslo, příliš mladých se k řemeslu nehrne, dokonce se dnes objevují už zajímavé trendy v zahraničí, kombinace řemesla a vysokoškolského vzdělání. Tak jak je to dneska s hledáním vůbec lidí, kteří by taky dokázali něco vzít do ruky a spolupracovali, protože tady na té produkci je vidět, že té práce je hodně. No to je hrozně těžký jako někoho sehnat, mladýho.
mají všichni představu, že budou někde jezdit autem nebo dělat právě na počítači, ale jako na fyzickou práci se moc nehrnou. A to teda jako není jenom můj názor, ale vlastně spolupracuju s truhlářem a ty mají úplně obdobný problém. No, já bych možná měl říct, a to jsem neuvedl na začátku, nacházíme se v Turnově a tady vlastně existuje pole ta škola a je tady jistá tradice a ani ta škola třeba není nějakou zárukou toho, že se to v nějakých příznivějších intencích bude vyvíjet s tím řemeslem. No, zárukou to není. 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 Čem tak chyba je? Nevím. Vlastně mě tady pomáhají dva kluci ze šperkárny, ale to je jako celý, to je maximum, co jsem z té školy jako dokázal vyždímat a prostě nemají zájem. Nemají zájem, no to je, já nevím, aby jsme asi možná společně měli hledat odpověď, tak na tu školu jdou a teď tam je to A? No vlastně si udělají teď 4 roky, že jo, v té škole a skončí a pak jdou dál do školy. A to je jedno do jaký, do jazykový, anebo teda dál jako s nějakým uměleckým zaměřením, ale do práce se nikdo nehrne. No tak zkusme vejít teď na chvilku optimisti, protože ono to chce asi kus odvahy se pustit takhle samostatně do něčeho, co je na jednu stranu tvorbou uměleckou a na druhým zcela nepokrytě podnikáním s určitým nějakým nárokem nebo předpokladem zisku. Čili já se zeptám na věc poslední, aby jsme to nevěděli tak černě. Existují nějaké cesty nebo nějaká perspektiva nebo třeba i rada těm mladým, že to za to stojí třeba i v té oblasti nějakého toho zadosti učinění? Člověk musí chtít, to je celý. To prostě, když někdo chce tvořit, tak prostě bude tvořit a ten, kdo nechce nic dělat, tak nikdy nic nebude dělat.